Dobrý večer. Vítám vás tady na zahájení cyklu, dalšího cyklu přednášek Pražské školy Alternativ. Tentokrát to bude ten měsíc, který následuje, se budeme věnovat především krajině, životnímu prostředí a věcem s tím souvisejícím. A samozřejmě celá ta akce se koná v tom cyklu, který jsme realizovali už v tom minulém roce, to znamená privatizace a deprivatizace. To, co je naším zájmem, reflexe, podnětu a tak dále, je reflektovat, do jaké míry je důležité a možné spravovat věci společně, které věci je možné spravovat společně a které věci řešit nějakým jiným způsobem. Vlastně ten prvotní podnět, který stojí za touto diskuzí a za mnoho dalšími diskuzemi, je ten rozpor mezi dvěma mysliteli, když ho můžeme shrnout takhle jednoduše, a to je mezi Johnem Hardingem, významným ekologem, který napsal kdysi dávno stať, napsal v 70. nebo 60. letech, která se jmenuje Tragédie společného nebo Tragédie občin, v Čechách překládaná jako Tragédie obecní pastviny, a proti tomu práce Elinor Ostrom, která prokazuje ve svých knihách, především tady v té její nejslavnější Zpráva občin, to, že občiny je možno efektivně spravovat prostřednictvím participace občanů, zatímco Harding v tom svém spíš ovšem eseji poukazoval na to, že právě správa občin, tedy toho veřejného majetku, spravovat efektivně pomocí participace občanů nelze. Ty studie i praxe vlastně ve světě ukazují, že ta správa pomocí participace existuje, a protože dneska se budeme věnovat půdě a krajině, což je zajisté jedna z nejdůležitějších, ne vůbec nejdůležitější občina, kterou máme, půda také, když si to uvědomíme, stále vlastně zrodu ekonomie, protože ta první škola, podle které se vlastně ekonomie jmenuje, ekonomie, škola ekonomů, fyziokratů, tvrdila, že půda je vlastně tím jediným výrobním produkčním prostředkem, který máme. A že všechno ostatní vlastně je jenom spotřeba. Vlastně jediná produkce je daná půdou. Takže v tom dnešním prvním bloku věnovanému půdě, krajině, životnímu prostředí, se budeme věnovat půdě a krajině, jaký vztah máme k půdě a krajině, jak ovlivňujeme krajinotvorbu, jak zemědělství ovlivňuje náš život a zároveň dopady na naší společnost. K tomu máme tu čest tady přivítat dva hosty. Po mé pravici je odborník na zemědělství Petr Tuček, který je původní profesí agronom, ale kromě toho má praxi v mezinárodním obchodě, především v mezinárodním obchodě s obilím, protože byl ředitelem holdingu Agropol, ale zabývá se tím i jako expert, výzkumník, také tomu věnoval několik odborných článků a je spoluautorem knihy České zemědělství, které se zabývá a nabízí pohled na české zemědělství posledních dekád. Po mé levici je Václav Zámečník, který v současné době působí na České zemědělské univerzitě, působí také v České ornitologické společnosti, zabývá se biodiverzitou, spolupracuje se Zeleným kruhem a v posledních měsících nebo týdnech, vlastně můžeme říct dnech, zaznamenal i úspěch, že jejich petice nebo je členem petičního výboru
petice za obnovu krajiny a tato petice byla tím petičním výborem doporučena k dalšímu projednání. Uvidíme, co z toho bude, nicméně i o tom nejspíše uslyšíme v tom prvním vstupu, který právě kolega Zámečník přednese. Takže já bych ho poprosil o úvodní...